trošičku smolaři, ale to byly cíly jenom jednou, nebo aspoň Milan Jirka. Tak tady se to povede. Vítáme na cílové rampě, pánové, hajde ven z auta, budou se rozdávat poháry pro vás. Tak
Řekl by se Clio jako Clio, ale tentokrát měla starší verze na vrch. Gratuluju a děkuju za účast. Gratuluju a očekávám pár slov. No a